Zalečky! To se má vybavit, když se jde slovo zámeček či zámeček. Nic, to je super. Mně se vybaví vždycky taková malá dřevěná chaloupka s malým zámečkem, která sloužila v mém dětství jako poklady. A co v ní bylo? Měli jsme tam různé poklady, zejména na peníze. Takže taková banka malá. Přesně tak. A doba pokročila, bylo nějakých 40 let a dneska známe zámečky i digitální. Možná víte, možná nevíte, když se podíváte na ten prohlížeč, tak tam vidí takový malý zelený zámeček. A o tom bude dnešní přednáška. Ta, která teďka začne. Zajímají někoho tyto zámečky nebo nezajímají? A o tom už nám poví více odborníků, který se, bych řekl, důkladně na toto téma připravil, které ho baví a má tendenci si to ověřovat v praxi. A tím není nikdo jiný než Michal Spaček. Díky za úvod, díky za potleska, to je všechno, já můžu jít, že jo? Ale proč se tady vás ty zámečky fakt zajímají? No. Skvělý, ano, to je skvělý. Koho ještě zajímají zámečky? V obráci někoho nezajímají? Proč si tady? Chápu, ty jsi tady chcete přednášku, že jo? Jo, tak chápu, venku je zima, že jo, tak jasně, pojď. Místo tu je, zůstaň se, je dobrý. Tak, já jsem Michal Špaček, já se zabývám webovým vývojem, což souvisí s webovými browserama i s bezpečností docela hodně. Souvisí to i s uživatelama, souvisí to vlastně se vším, a souvisí to i s přednášením a tak vůbec. A já bych vám dneska chtěl říct o zámečcích. Já bych vám chtěl vysvětlit a říct, že nikoho nezajímají. Schválně, já jsem se ptal, koho teda zajímají, protože jste to tady vepředu, zvedněte chtěnou ruku, koho zajímají. OK, já se pak zeptám ještě na konci, jestli to bude trošku jiný, aspoň doufám, že vás to nebude zajímat už vůbec. Tak. Takový zámečky, ono, říkáte si, že jo, zámeček s bankou byl úplně skvělý, jako to se mi zajímá, jestli jste měli klíče od toho, nebo jestli si ho prostě pak rozmáčnou, že by tam byly prachy. A používat, to je hezký, a používali jste je, nebo? My jsme byli tři a ty klíče byly jeho dva. Já jsem svůj odpověď dostal, děkuju. To mi trošku připomíná tady ten obrázek, když se na něj podíváte malinko. Tak tady, jako, já nevím, tady zámeček není, jo, jako, ale představte si, že tady jako je. Jak byste se dostali dovnitř do toho našeho šuplíku? Já vím, že tam jako není, jo, jako, ale představte si, že tam prostě pak ten zámeček prostě je. Páčidla, jako šroubovákem. Se mi líbí, šroubovákem taky, jasně, ale... Do vrchní šuplík si to skvěle, ano, přesně tak. Přesně tak, ano. Nevíte, jak se to nás to zapne, aby mi to fungovalo. Tak. Dobře. Tak, je to přesně tak. Stačí pořádně se podívat, prozkoumat ten objekt na to, kam se chceme dostat. A zjistíte, že v podstatě, když se chcete dostat do toho spodního šuplíku, tak nad tím je ten, který je nezamčený, jak si ho vydáte a dostanete se dovnitř. Čili tady toho člověka, který se chtěl dostat do toho šuplíku, ten zámeček taky nezajímal. A nezajímal ho natolik, že ho tam ani nedal pro jistotu. Ale prostě podívejte si vždycky na ten objekt, který, s kterým pracujete, jestli zkuste mu porozumět, jestli náhodou tam není, a porozumějte i tomu okolí. Nejenom tomu konkrétnímu jednomu objektu, ale jako celému tomu celku. A pak to prostě nějak vyregujte. Nicméně o těch zámečcích se bavit nebudeme. Ale ono ve finále to, že ten zámeček tady není, trošku jako takový naznačuje, kde ta přednáška skončí. Ale nebudeme předbíhat. My se budeme bavit o těch zámečcích. Zelený zámeček v Brausku. Znáte je určitě, že jo? Viděli jste je. Zelený zámečky, říkají vám to všichni, říkají vám to banky, říkají vám to bezpečnostní odborníci, říkají vám to vlastně úplně všichni. Koukejte se na zelený zámečky, když je v browseru zelený zámeček, tak můžete zadávat do webu číslo karty, vaše jméno, vaše heslo, číslo bod a všechny další tajné soukromí údaje, které máte nebo nemáte. Jo, zelený zámečky. No, akorát, problém, mi se líbilo tady kolega, říká zelený zámečky, já jsem se trošku smál, protože dneska zámečky trošku už zašedávají. Tohle je screenshot z aktuálního Chromu. Vidíte, že ten zámeček, jako ta zelená, trošku zmizela, kdo šedí. Takže když vám někdo říká, koukejte se na zelený zámečky, tak vy si stejně, nebo uživatelé si stejně řeknou jako haha, jasně, to víš, jo, tyhle tam. A stejně si nevšimnou toho zámečku. Poněvadž ten člověk by řekl, jako zelený zámeček, uživatel řekne, koukne do browseru a tam je šedý zámeček. A co máte dělat, ten chudák uživatel?
Hele, drahá banko, víš, já bych se chtěl přihlásit do bankovnictví, ale on ten zámeček je šedej, co mám dělat? To je taky OK, tak šedej, no. A nemůžete to napsat na web? Tak jo, my tam napíšem, když je v browseru zelený nebo šedej zámeček, tak se můžete přihlásit. Jenže pak přišel dark mode, že jo. Dark prostě mode, jo. A zámeček je najednou bílej. Takže zase chudák uživatel mu spamluje celý browser a najednou říká, ty jo. Není tam šedej, jo, není tam ani zelený, je tam bílej. Jako, čau banko, prosím tě, já jsem volal minule, to tam šedej, teď je tam bílej, co mám dělat? No, tak to můžete taky OK, pokračujte, že jo. Teď prostě chudák uživatel, banka by musela mít napsáno ve svých doporučeních pro bezpečnost. Přihlašujte se do bankovnictví, když tam je zelený zámeček, nebo šedej, nebo bílej, nebo jakýkoliv jiný v podstatě, a pak už je to celkem jedno. Hlavně, aby to nebyl červený. Hlavně je browser, který to udělá červený. Takže dneska tyhle ty zámečky z toho zeleného zešednul a dokonce i zbělal, takže to úplně nedává moc smysl už. A dokonce, jako, když těm uživatelům říkáme, koukejte se na ty zámečky, tak ono, jako, co ten chudák uživatel má dělat, jo? Tak přijde na Apple, znáte firmu Apple určitě, jo? Kde máte iPhony? Ukažte mi, řekněte mi hesla, fingerprinty, skvělý. Web Apple jste někdy viděli, jestli jo, že jo? Ten vám nabídne tohle. Ten vám řekne, že když chcete něco koupit, takže vaše taška je prázdná, dá se úplně stejnou ikonu, je to trošku jako malinko jiná, ale ve finále je to ikona, která je stejná jako dáme to. Čili chudák uživatel si řekne, je to nákupní taška, já to na tom webu můžu nakupovat, to je skvělý. Dokonce jednu dobu, já jsem vzal před asi dvěma rokama, jsem vzal tu ikonku, udělal jsem si screenshot té ikonky a dal jsem to do Google Image Search, aby mi našel, co to je za obrázek. A normálně Google Image Search mi vrátil, že to je green shopping bag. Opravdu, normálně. Říkám, ty jako chudák uživatel, co má dělat? Oni mu tam dají zelenou nákupní tašku prostě. Ale uživatelé tyhle si věci ignorují, protože nakonec je Apple poměrně důležitá věc, nákupní taška, dáme to plná nákupní taška, protože si koupila iPhone. Takže tohle je pro uživatele chudáky docela těžký, on stejně neví, co má dělat. Takže tyhle ty zámečky postupně uživatelé naprosto ignorují, protože prostě tyhle informace jsou už na ně trošku moc. Ty zámečky uživatelé vidí pořád dneska, nebo skoro pořád, protože protokol HTTPS, který ten zámeček tady, máme ten nahoře, jakoby značí, nebo ten značí spoustu věcí. Jedna z nich je, že to spojení je nějakým způsobem šifrovaný. Úplně do detailu dneska nepůjdeme, nicméně spojení je šifrovaný. Neznamená to, že ten web je bezpečný, může vám pořád nabízet viry ke stažení a různý malware a podobně, ale aspoň k vám přijdu jako šifrovaný. No, bez toho bezpečný. To je jako výborá, ale ty zámečky jsou dneska všude. Když se podíváme na to, kolik vlastně teda uživatelé těch zámečků vidí, tak tohle je statistika z Firefoxu, která říká, že uživatelé Americe, tady USA users, vidí 88% načtených stránek se zámečkem. 88% načtených stránek přichází po HTTPS. Pozor, nejsou to weby, jsou to opravdu jednotlivé stránky. Čili když bude uživatel celý den právě na Facebooku v práci, no, na Gmailu, tak bude každá stránka šifrovaná, bude mít 100%. Pokud bude celý den trávit někde na webech státní správy, například, převážně v Česku, ale možná i na Slovensku, tak ten počet těch šifrovaných stránek bude samozřejmě nižší, poměrně o dost. Ale tohle je počet načinek stránek šifrovaných, jo? Ne webu, protože vlastně nikdo neví, co je to web. Všichni používáme slovo web. A co to vlastně je, že jo? Je to ten protokol, HTTP, nebo je to stránky, které nějak patří k sobě, nebo domény, nebo jiný stránky. Hlavně to nikdo neví, co je to web, ale všichni ho používáme, ale proto statistiky se dělají na počtu stránky, na stránkách, na počtu načtení strány. Čili 88% v Americe, celosvětově 80% v Japonsku, 80%. Japonci tady začali poměrně pozdě, bůh ví, co tam dělali, někde v roce 2017 měli načtených stránek asi 25%. A docela to dobře dotáhli. Dotáhli to až skoro na celý svět, což je fajn tady. Těžko říct, co tam dělali, ale ten nástup tady určitě je. Čili dneska počet na šifrovaných stránek 80%, celosvětově v Americe 88%. To je z Firefoxu. Tahle statistika je z Chromu. Ten je na tom malinko líp. Malinko, nepatrně. Celosvětově je to kolem 88%. Taky tady je ta žlutá čára, co začíná nízko, jsou Japonci.
už to docela tady dohnali nějaký další státy. Ve Spojených státech vidí uživatelé Firefox, uživatelé Chromu zámeček 92% případů. Čili skoro pořád fund český. Čili tady ten zámeček už ty uživatelé přestávají vnímat. Proto já si myslím, že by je neměl ani zajímat. Poněvadž, když to vidí pořád 9,2 stránkách z 10, tak už to vidí furt a prostě začíná to ignorovat. Neměl by je zajímat. A ve finále on je fakt nezajímá, že ta nákupní taška tam jde vrhu. Když jsem mluvil o státní správě, tak dneska už se fakt weby bez zámečku, weby, které nejsou přenášeny po HTTP, se hledají poměrně těžko. Já když jsem hledal nějaký příklad, tak jsem si říkal, tyjo, zkusil jsem pár webů takových, které denně používám. Pak mě vlastně došlo, že hele, tady ty různý ministerstva a policie, já jsem vždycky používal policie.cz, protože policie.cz dlouho neměla web na HTTP, říkali, že vlastně neví, proč by to dělali, ale stačilo napsat policie.cz/admin, tam byl nějaký login. Teď už to na HTTP se mají. Ale napadlo mě nějaké ministerstvo, co to je? Zemědělství nebo zdravotnictví, ale to je jedno ve finále. Tak jo, když se na ten web podíváte, tady je lomeno admin, je taky nešifrovaný. Pravděpodobně se tam někdo přihlašuje, asi ministr to nebude, ale někdo takový pravděpodobně bude zprávat ten webík. Ono tady, když se podíváme i na to číslo té verze, to je aktuální screenshot. A ten systém vypadá, že je trošku neaktuální malinko. Takže tohoto to je možná ten nejmenší problém, to chybějícího to je možná ten nejmenší problém. Nicméně, na HTTP se by měla být každá stránka, i stránky ministerstva tady z zemědělství České republiky, poněvadž může se stát, že někde někdo ten provoz bude odposlouchávat. A pak kdyby se tam přihlašoval pan minister nebo kdo ten web bude spravovat, tak by se mohlo stát, že někde na té cestě mezi jeho browserem a tím serverem by ho mohl někdo odposlechnout. Ta cesta je dlouhá. Na té cestě je spousta uvítěk a výdruk a my v podstatě ani nevíme, kudy přesně ty data chodí. A kdokoliv, kdo poskytuje internet, uživateli, který by se chtěl přihlásit, tak může to potom odposlouchávat. A to nemusí být jenom chlapík s batohem, který bude sedět v kavárně vedle vás, ale to může být i mobilní operátor, i klasický ISP, poskytovatel, může to být někdo dál prostě po té cestě. A ta možnost tady vždycky je. Nicméně často slyším právě od různých odborníků, že hele, když se připojujete někde ve vlaku, nebo když si připojujete v kavárně, tak se dávejte pozor, aby vedle vás neseděl chlapík s batohem, abyste se připojili na tu správnou Wi-Fi, abyste se nepřipojili na jeho Wi-Fi v tom batohu. Podívejte se, jak se jmenuje ta Wi-Fi kavárny, jo, a tak si jako... No, ale ten uživatel té doporučení úplně skvělý, protože ten mizera může do té kavárny přijít taky, zeptat se, jaký je prostě jméno té Wi-Fi v kavárně, oni mu řeknou třeba kavárna, jaká je vaše oblíbená kavárna někoho? Crosscafé. Díky. Takže třeba heslo nebo Wi-Fi je Crosscafé Wi-Fi, tak tam přijde mizera, udělá si Crosscafé Wi-Fi High Speed a uživatel se připojí kam? Jasně tak, poněvadž proč ne. Nicméně, tohle je rada, teda nepřipojíte se na sítě, prostě takovýhle to je rada, která moc uživatelům nepomůže. Zároveň doporučovat jim nějaký VPNky, tlaky, jiný úplně moc dobrý. Já si myslím, že spíš tlak bychom měli vyvíjet na to, aby provozovatelé služeb poskytovali ty služby bezpečně. Poněvadž uživatelé budou naše rady stejně ignorovat, prostě zámečky, nezámečky, to jim bude úplně jedno, ale měli bychom tlačit na ty poskytovatele a říkat jim, že bez HTTP se to dneska v podstatě nemá moc smysl. To si můžeme tady ukázat. Ono, když jsem mluvil o tom chlapíkovi s batohem a internetem, tak já mám tady batoh, je v něm spousta internetu, protože je těžký. Ale já jsem si tady pustil takovýhle speciální router, jeden, takovýhle tady. Ten router je malej, ty antény jsou velký, a to je schválně. Tady dělá v podstatě Wi-Fi, která se nějakým způsobem jmenuje, a ještě to dělá jednu takovou hezkou zákeřnou věc, kterou si nevysvětlíme. Tušíte někdo, jaký je legální výkon Wi-Fi, který se u nás může používat? Skvělý. Tady je zesilovač. Tady máš ještě zesilovač, aby to bylo trošku větší. A tam je napsáno 800 mW. Tak kdyby vám bylo teplo, tak se nezlobte, prosím. Mě už trošku jako jede. Tak, já tady, tenhle jsem router ještě tady směrová anténa, aby vám to teplo bylo jenom jako vám, jo, aby jsme zbytečně nepálili, a vy byste to neviděli, tak takhle, pak se na to můžete přijít podívat. Proč to ukazuju? Tenhle router má trošku upravený software, aby se na něj připojil nejenom ten, kdo chce, ale i ten, kdo nechce.
A v podstatě v tuhle chvíli je na něj připojeno zhruba cca přibližně 20 lidí. Proč? Klasická Wi-Fi, klasické vaše zařízení, když to máte uložené v telefonu, když to máte uložené v počítači. Máte si tam uloženou nějakou, připojíte se prostě na tu Crosscafe Wi-Fi například nebo něco podobného. Ten telefon si to bude pamatovat. A potom, když někam přijdete, tak ty zařízení vyhledávají tu Wi-Fi sami o sobě. Hele, není tady Crosscafe, není tady ČD Wi-Fi, není tady prostě jiná Wi-Fi a tak dál. A normální routery, ty klasický, ty, co si na Maje koupíte prostě na Alze za 5 kg, tak ty řeknou jako, hele, to nejsem já, jdi pryč, prostě já nejsem Crosscafe Wi-Fi, já nejsem Alza Wi-Fi, nic takový. Ale tam ta mrcha, na každý takový dotaz řekne, jo, to jsem já. Takže když se někdo zeptá, hele, nejseš náhodou Crosscafe Wi-Fi, tak on řekne, jasně, to jsem já, připoj se ke mně. Nebo nejseš náhodou ČD Wi-Fi, jasně, to jsem taky já. A přesně to se tady stalo. Tady se připojilo asi 20 lidí na to, aniž by chtělo. A teď, když se na to podíváme, co tady je připojeno, tak tady na tom druhém řádku je připojené nějaké zařízení, které je připojené na síť, já si to není někde níž třeba. Teď mi tady svítí všude na SSID, já si asi něco nezapnu. Co? Něco jsem určitě nezapnu. Tak já to teďko vypnu. Jo, já ho nemám ani za play. Tady má být switch. Tak. Přestože to nebylo nakonfigurovaný a zapnutý, tak přesto se připojilo sem 20 lidí, to je skvělý. Moderní technologie mi nepřestávají překvapovat, ale... Paráda. Tak, teď se aspoň připojilo jeden navíc, takže možná už tady bude nějaký... Jo. Někdo je připojený na mou Wi-Fi, která se mě automaticky připojená Wi-Fi. Já tady vytvářím ještě jednu síť jakoby ručně. Ta síť se jmenuje automaticky připojená Wi-Fi schválně, abyste se na ní připojili automaticky. Já bych tím odpomenal, jak jsem říkal, VUT Brno, OpenAut nebo něco podobného prostě a lidi by se na ní stejně připojili. I přesto, že se jim říká, jako nepřipojil se na free Wi-Fi a tak dále, stejně to nedělají prostě. To je celkem jedno. Školku ještě počkáme, možná se tady ještě připojí do další. A teďkon, co zkusíme podívat se do logu, co se tady vlastně dělo. A tady to uvidíme. Jsou různý zařízení, které se ptají na různý Wi-Fi. Třeba tady nějaký zařízení se ptá ten group request, ten dotaz, ale není tak taková Wi-Fi. Ptá se na VUT Brno, pak se tady jiný zařízení ptá na ZS Pan X, krásný název. Pak se tady někdo chce připojit na něčí iPhone, nevím, to skoro má, ale dobře. A nějak kino na jeho potrvá a tak dále, tak podobně. Takže tohle jsou věci, které se ty zařízení se ptají do toho vzduchu, jestli to nejsou takovýhle Wi-Fi. A potom zhruba 30% těch případů se to asi povede. 30 až 50%, jak kdy. Tady vidíte, že nějaké zařízení se zeptalo na síť, která se jmenuje VUT Brno. Tady ten probe request. A ještě předtím, asi to jenom pro mě časové, se to asociovalo. Asociace znamená, že se to fakt připojí. Že teď někdo tady se zařízením v tohle adresou je připojený na síť VUT Brno. Ale ve skutečnosti je připojený sem. A tohle je až někam na VUT Brno, takže... Jasným způsobem se uživatelé stejně dají chytat, aniž by oni sami chtěli. Čili rada uživateli jako... Hele, nepřipojte se na Wi-Fi různý v kavárnách, tak je sice moc hezká, ale ve finále nefunguje. Poněvadž stejně ty lidi se připojí automaticky tam, kam mají. V uvozovkách, tam, kam jako nechtějí, ale tam, kam mají. Takže. Já jsem se na to připojil na telefon, říkal, že je podezřelé chování, že to určitě jako produkce se spojí. Tak to je skvělý. Jo, ono ty zařízení se snaží, třeba iOS v poslední době dělá to, v poslední verzi, že on si pamatuje, kde ta síť byla, jako fyzicky, nějaký umístění byla, když ji třeba uvidí o 200 km jinde, tak vám napíše, že hele, ta síť prostě byla předtím jinde, je to fakt ta správná nebo ne. Na druhou stranu uživatelé doporučíme se odpojit, ale on nechce internet, jo. Takže se stejně úplně neodpojí. Protože prostě má internet, tak proč by se odpojoval. Nicméně, tady ty sítě, které se nepřipojí, tak třeba mají heslo. Ten internet router to heslo nezná, čili to zařízení se v podstatě jakoby nespáruje zemnušeně s tím mým routerem. Pokud se to povede, tak na toho uživatele se dá spáchat útok man in the middle.
veškerý data, které potom jdou, jdou přes ten router, který je připojený tady tím strašně dlouhým kabelem do mýho laptopu. A ten laptop je zase připojený tady na místní Wi-Fi. Čili já teď v tuhle chvíli dělám poskytovatele připojení k internetu. Dělám ISPčko zhruba 21 lidem. Což je dobrý, já jsem nikdy žádný chvíli, ale stalo se. Tak. Čili lidi se připojí stejně. Navíc, když by to nedělal já, tak to pořád může dělat klasický ISPčko. Může to dělat VUT Brno, může to dělat někdo nad ním, to na ten podobný útok. Může to dělat mobilní operátor. Je to v podstatě jedno. Mobilní operátoři to... To dělá O2. Dík. To jsem přesně chtěl říct. Mobilní operátoři to občas dělají taky. Třeba O2 se vám snaží natáčet nějaký souhlasy na GDPR a podobné věci, že jo, něco takového to bylo. Případně 17. listopadu minulý rok nás bombardovali tím, že jako tahle svoboda tady nebyla vždycky. A to je fajn, já jsem chtěl používat internet a ne jako zrovna, aby mi někdo O2 unášel spojení někam. Čili operátoři mobilní to dělají taky. Nejsou to jenom týpci s batohama. Tak. Čili šifrovaný spojení je potřeba, a to na každý web, tady na každý ministerstvo, určitě vždycky. Ale mělo by být tak neviditelný, mělo by být tak jako tak všudy přítomný, že potom zobrazovat ten zámeček by nedávalo moc velký smysl. Na HTTP se snaží dotlačit i výrobci browserů, protože oni na to mají páky. My jako uživatelé sice můžeme napsat, že hele, drahý webe, ty nemáš, že to prostě měl bys ho mít a oni řeknou, to je v pohodě, ono to funguje normálně, proč bychom ho tam dávali. Uživatelé to nechtějí, klasická odpověď. Browsery mají určitý páky, jak to dotlačit, jak ty weby donutit, v podstatě na to prostě přejít. Chrome se rozhodl, že některé věci, které jsou v browseru dostupné, budou dostupné pouze po HTTP v tom browseru. Třeba jde o geolokaci. Čili když chcete zjistit uživatelovou polohu, tak na stránce, která přišla po HTTP do toho browseru, už ji nezjistíte. Ten browser vám to nedovolí, prostě po HTTP, po klasickým nešifrovaným HTTP zjišťovat polohu. Poněvadž by to mohl někdo odposlechnout. Já, mobilní operátor, by si na tom mohl různě zkoušet jejich triangulace a podobně. Čili takovýhle věci vám nedovolí dělat po HTTP. Čili vývojáři musí, pokud chtějí třeba lokaci uživatele, jít na HTTP. Takovýhle věcí tam je víc. A Mozilla dokonce. Mozilla se rozhodla minulým roce v lednu, do toho šlápnu ještě víc. Oni řekli, že jakákoliv nová věc, která bude do browseru přidaná, která bude do Firefoxu přidaná, od té chvíle, od toho ledna 2018, bude pouze po HTTP dostupná. I kdyby náhodou specifikace umožňovala, že ta věc může být i na HTTP, tak oni řekli vlastně ne, a my jsme řekli ne, bude to celý pouze na HTTP, nic jiného. Což byl docela hustý krok, protože prostě bylo to navíc efektivní immediate. Od té chvíle žádný prostě jako rozhodování, prostě řekli, hele, od dneška, od 15. ledna 2018, jakákoliv nová věc v browseru bude dostupná pouze po HTTP. Třeba protokol HTTP 2, ten je dostupný, respektive ve specifikaci, je možnost i nešifrovaného protokolu HTTP 2. Nějaký důvod se tam dostala a ta varianta až později, poměrně poslední fází. Nicméně browsery stejně neimplementují. Jak Firefox, tak Chrome, tak IEčko, Edge a všechny tyhle další browsery, ty neimplementují nešifrovanou variantu. Poněvadž rozhodli se, že proto nebude důvod. Firefox, všechny nové věci budou pouze po HTTP. Samozřejmě browsery se pak snažili přecházet různýma, nebo tlačit ty vývojáře do dalšíma věcma. Začalo to tím, že někdy kolem Chrome 53 všechny stránky, na kterých bylo přihlašovací políčko, a ta stránka, pokud přišla po HTTP, tak browser rovnou zobrazil, nezobrazil no secure ještě, ale zmizel ten zelený zámeček tenkrát. Objevilo jsem takovýhle šedý íčko, zatím šedý íčko. Ale už se pomalu začínají si vývojáři tlačit do HTTP. Proč se rovnou neukázalo červený vykřičník a no secure a uživateli tady bys neměl co dělat? Protože tenkrát by to uživatel viděl příliš často. Kdyby skoro na každé stránce viděl červený not secure, tak to začne ignorovat a nebude o tom vůbec přemýšlet, řekne si nám zase další not secure, budeme pokračovat dál. Čili nemělo to smysl jako dělat to rovnou, ukazovat to rovnou, ty uživatelé by to začali stejně ignorovat. Jo? Banerová slepota například, prostě tak by neviděli ani červený not secure. Postupem to pokračovalo. Jak jsem tady ukazoval ten grafík toho dneskoho vývoje, tak oni si určili nějaký milníky, kdy budou dělat další kroky. Neudělali to rovnou, ale řekli si,
až tady bude prostě někde tady třeba, tak můžeme trošku to zase jako přitáhnout malinko. A zrovna někde tady. A tady taky, až to bude 80%, zase můžeme dělat nějakou změnu. A 56 už to na něco stouplo, na nějakou tu hranici, kterou oni si dali. Čili už na stránce, kde byl login, přihlašovací formulář, tak už to mohli konečně nastavit jako, nebo napsat jako NoSecure, označit jako NoSecure. Ale pořád zatím bez toho červeného je to pořád takhle jakoby zašedlo. Ve finále by každá stránka, která je načtená po HTTP, měla být označená jako NoSecure. Postupně se k tomu docela rychle blížíme. A to je zase důvod, jak jsem ukazoval ty statistiky. Tak tady dneska, pokud je 92% stránek načtených po HTTPS, tak uživatelé by to NoSecure viděli jenom jako občas. Čili by si toho mohli všimnout. Máme, že už jako ten budou ignorovat, ale až tam bude červeně NoSecure, možná by to mohlo trošku jako něco, možná by si to mohli všimnout. Čili už tam ta chvíle velmi brzo bude. Prohlížeče příští rok začnou takhle červeně jako NoSecure označovat stránky i na HTTPS, který jdou do browseru po protokolech TLS 1.0.1.1. To jsou velmi staré protokoly, které už nejsou úplně bezpečné. A browsery opět trošku použijou svoje páky a teď odstřihnou všechny weby, které používají protokol TLS 1.0 nebo 1.1. Postupně to začnou ve finále, stránky po tomhle tom protokolu vůbec do browseru nenačtou. Čili pokud někdo máte web, nebo pokud používáte weby, které jsou pouze po TLS 1.0 a 1.1 dostupné po těch protokolech, počátkem příštího roku přestanou fungovat ve všech browserech. A do té doby tam bude se zase třeba zobrazovat NoSecure postupně, aby se to jakoby dotlačilo ty vývojáři těch webů a správci, aby to zaktualizovali. Čili ve finále to potom bude vypadat takhle. Na místo té stránky, kterou budete chtít zobrazit, se načte prostě takováhle klasická chyba. Vaše spojení není úplně bezpečný a nebudete napsáno Error SSL Obsolete Version, čili stará verze SSL. Čili postupně browser se snaží to zabezpečené spojení jakoby zlepšovat. Poněvadž to, že něco přišlo po HTTPS, nemusí nutně znamenat, že to je jako, fakt ještě jako úplně bezpečné. Tady ten zelený zámeček s nápisem Secure byl takový jako dočasný označení. Poněvadž uživatelé nějak jako museli vnímat tu změnu. A Google si udělal výzkum na uživatelích a zjistil, že nápisu Secure rozumí nejvíc. On nedával moc smysl. Poněvadž co je Secure? Je Secure ten web? Nebo přenos? Uživatel ví, co to je přenos dat? Jak funguje internet? Neví ani nemusí, to je v pohodě. On se používá internet a utrácí státové kredity, takže caj. Ale tohle to chápali jako nejlíp údajně ty uživatelé. Ale už tenkrát Google věděl, že to bude jenom dočasný krok, že to nebude na pořád. Když jsme mluvili o tom HTTPS, tak HTTPS jako šifrování je fajn, ale to šifrování může být špatný. A tady je testovací nástroj zobrazený, který se jmenuje SSL Labs, kterým si můžete otestovat kvalitu HTTPS na určitým konkrétním webu. Tady vidíme web, opět nějaká státní zpráva, to je moje oblíbená pro tohle téma, jiné ministerstvo, tak tady je vidět, že hodnota oznámkování, kvalita toho HTTPS je F. Ačko nejlepší, Fko nejhorší, F jako slovíčko fail, že jo, anglicky, nebo to druhý od F, který končí na freedom úplně ne. Ačkoliv možná tady ty data chtějí být jako svobodní, chtějí unikat, že jo, takže jasně. To je dobrý. Tady ve toho ministerstva je zranitelná nějakou chybu, která na kterou existuje opravdu konce několik dlouhých let, ale oni to úplně jaksi nechtějí řešit, poněvadž proč. Jo. Čili i to šifrování může být špatný, dá se tomu podkopat, trošku podlomit nohy. Takže je dobrý ty weby potom otestovat těm svým nástrojem. Ale i přesto, dneska je ten web tohohle z toho ministerstva, který má tu F-ko, nejhorší možnou známku, ten webový server má nějakou zranitelnost, několik let známou. Přesto je to v browseru pořád zobrazený jakoby tímhle tím způsobem, tím zámečkem. Dokonce s nápisem HTTPS. Takže uživatelé si můžou myslet, že ten web je jako bezpečný. Oni ten zámeček ignorují ve finále, ale někteří by si to mohli myslet, že ten zámeček tam prostě pořád je. Takže ty kroky, které by měly vést k tomu, aby si uživatelé nemysleli, nebo aby to přestali ignorovat, je ten zámeček
prostě nezobrazovat. Ten by neměl nikoho zajímat, kromě možná správců serveru, ale ty mají lepší nástroje než, než browser na to, aby zjistili, jestli tam tohle prostě mají správně nebo ne. Čili ve finále by se to uživatel mělo zobrazit nějak takhle. Vidíte tam ten rozdíl, zámeček by měl zmizet, nápis do toho se taky, poněvadž ten, ten bude jakoby něco navíc. A uživatel by měl vidět jenom tohle sto. Je docela hezký, že jo? Zmizí tam ten zámeček, jasně, nebudeme vidět nějaký šifrování a tak dále, to nikoho nezajímá, to vidíme dneska. Zámečky, že uživatelé prostě ignorujou, se na ně nekoukají. Takhle, mně se to docela líbí, zvlášť, že to dáme do porovnání takhle, tak ve finále z té adresy, která je tady nahoře, tak jako je dneska, by se mělo ve finále zobrazovat jenom tohle, dokonce i bez toho www, to taky není v podstatě potřeba. Teď zkuste se zamyslet, jak to bude, jaký to bude mít vliv třeba na phishing. Když uživatel vidí to URL, že jo, tak říkáme často, aha, uživatel kliknul na adresu a tam viděl URL blablabla phishing.eu, aha, on tam stejně zadal údaje. Jenže kdo se v té adrese má vyznat, že jo? Uživatel tady uvidí zámeček, zelený, šedej nebo bílej, jakýkoliv. Ne, ale to je super, uvidí tam https, to taky všichni říkají, že to je bezpečný, že jo? A nějaká doména, to už se třeba nemusí úplně všimnout. Ve finále, když mu to takhle vyčistíme, https tam nebude napsáno, nebo je tam ten zámeček, nebo je tam www, tak možná, možná by si mohl všimnout toho, že je na jiný doméně, než na který chce být. Možná. No? A tak, když tam bude mít stejně jako další část URL, jako že je na stránce login PHP, tak, tak z toho taky nevšimne, když tam bude potom takovýhle budu. Já vím, ale vím, říkám, jako koukejte se na doménu, no, co je zatím, tady ještě o to, jak to zobrazí browser. Souhlasím, že když tady mám sáno něco, něco dlouhýho, tak pak je na browseru, aby zobrazil takovou třeba tuhle část a skryl to dál. Možná tučným nebude. Třeba, jo, to už je potom na browserech, ale my to poměrně dost jako ulehčíme těm uživatelům, tam nějaký dotaz další. No. Zkuste se ptát uživatelů, kdo ví, co je to www. Schválně, jako já si myslím trošku, že možná konkrétní význam té zkratky nebude vidět ani někdo tady z vás. A to si neberte nějak špatně. Já už skoro taky zapomněl, že to je tak dlouhý název, že ty jo. No, ale jestli je to www nebo něco, toho uživatele nezajímá. On chce být na seznamu, on chce být na OZ, on chce být na... na VUD Brno, on chce být na Oponaut. Jo, ale jestli tady je www, nebo jestli tam je prostě, ně, jako, oni nebudou skrývat všechno. Jo? Když tady bude napsáno admin něco, tak tam zůstane. Ale zatím skrývá jenom to www a m. Jinak to je zase tak často vidět, že ten uživatel to stejně ignoruje. A ono mu to stejně jako moc neřekne, jestli tady je www, jako, těžko říct. Ono tady, ten, ta doména je malinko vidět trošku jako černá. Ono to je... Já jsem to vypnul. To je sakra, no. Prosím tě, vem si tohle. Jo, to je skvělý. Tak. Teď mi to šumění úplně vyšumělo, zali prostě. Jo. Čili oni tady to vovo, to smyslí uživatelé, to se nebo zemtím, až to na každý stránce, až to na každý stránce, kde bylo to začínají ignorovat. To je jako reklamy, že to znáte, ale rovně reklamy, jestli prostě to máte na každý stránce, to není. Takže ve finále by to mohlo možná pomoct. Já nevím, jestli pomůže, ale rozhodně, když se na to podíváte takhle, líbí se vám to, co to bylo? Ne. Komu se to líbí víc? Komu se to líbí míň? Komu je to jedno? Proč se vám to líbí mít, schválně? Je to skoro jak hodinu, se chodí schovávatost, jak jste možná člověk, že to znamená, které jsou prvně. Může to být dvojsečný. Tak to je víc toho, že to je hodinu schovávat tu informaci, které prvně, to, co tam zadám, bylo by to víc, alebo ani to nemusím dělat, toho se preklikávám za lebo, a on by z toho schovává časný informací. Schovává pouze zámeček. Má, a to jsem provokoval. Myslím teda čas, to je dobré. Schová www. A teďko jako schválně, tak jdeme, koho to opravdu trápí, jestli opravdu, když koukáte na to samé www, nebo ještě na to www, není jestli... To je úplně jiný server. A třeba schovávat protokol je taky udobnost. Proč?
to potřebuji vizuálně někam popsat třeba, tak chci vidět, jako jestli jsem na FB, jestli jsem na FB, jestli je tohle, jestli je tohle, jestli to prostě nebo ne, to je prostě jenom to. Copy paste, znáš? Co? Znáš to i bolo? Já vím, no, a tam to doplníš, jo, tak já to prostě ten moment, a, jako, ale já se to dozvím až copy paste, prostě, jako, cože? Ale proč to musíš vědět? No, začni tím, proč to musíš vědět, kde jsem? Ale pozor na to, adresní řád, vám už je dneska už několik dlouhých let. Adresní řád to nevěřte, nikdy. Poněvadž, to, co je napsáno za logikem v tom adresním řádu, vůbec nemusí být stránka, která se načetla. To, co je napsáno tady, to taky vůbec nemusí znamenat, že ta stránka přichází z tohoto serveru. Existuje rozšíření nebo technologie, který se říká Signed HTTP Exchange. A dělá to, že můžu přijít úplně z jiného serveru, z nějaký CDNky a opravdu se vám zobrazí jako do serveru na večer a CZ. Ale vůbec jsem přišel z toho serveru. Adresním kartu nevěřte, pokud mu věříte, děláte velkou chybu. Nevěřte mu, opravdu. Pokud chcete vědět se, používejte developer tools. Nic jiného. Poněvadž třeba jedna z věcí, kterou třeba vezmeme třeba ukonat, jo? Vezmeme si developer tools a napíšem sem history replace state a napíšu sem třeba něco. Pardon. Hele, a to URL je tady tak, jak jsem chtěl já. Tak jak chtěl tím naší aplikace, ale vůbec to neznamená, že jste našel docenický stránky. Není to něco. No, nemůžu. Poněvadž developer tools nejsou dostupný z extension, nejsou tam ty věci, které tady jsou. Navíc to, co tam skryje, tak není extension, to je přímo jako součást browseru, jako by API browser. To nebude dostupný z extension, tam nemůže změnit to, co je v tom hostnému. To nezmění. A stejně tak, extension nemůžou měnit developer tools. Načte se lovanou něco, kde nic není. Jo, jako změnil jsem tomu URL adresu, ale prosím vás, nevěřte adresu řádku. Dokonce i já ten content web nenajdu, ale jednou jsem zadal nějaký web, zadal jsem to bez www a prostě jsem poslal požadavek na HTTPS z nějakého důvodu na ten server. Vrátil jsem mu odpověď, vrátil jsem mu jako nevalidní certifikát. Chrome to detekoval a řekl si, hele, to je klasický případ, já zkusím načíst www. A úplně automaticky sám od sebe mi načetl stránku z www. Nebylo tam žádný přesměrování, nic takového. Prostě Chrome detekoval, že jsem mu vrátil něco, co by odpovídalo standardnímu případu, že uživatel napsal web bez www a sám poslal požadavek. Jo, jako adresnímu dávku nevěřte. Pokud chcete vědět technicky, tak musíte jít do developer tools. To je jediný místo, kde se něco dozvíte. Adresní řádku ten je pro uživatele, ten mám už poměrně hodně dlouho. To URL, který tam je, vůbec nemusí znamenat, že to přišlo z toho webu. Takže když se to skryje, berte to tak, že ten adresní řádek je pro uživatele. Důležité, aby on věděl, kde je aspoň. Nemusí vědět, jestli na www nebo ne. Ale aby aspoň trošku tušil, na jaký doméně je. Tak. Čili, jako, já s vám naprosto souhlasím, že je jedna lepší informace vědět, ale neberte z adresní řádku. Poněvadž tam prostě ty pravosti vám hodou už dneska pro vždycky lhá. To je prostě pro uživatele. Ono, musíme to chtít tomu, že to je co nejvíc jednodušší. Aby on aspoň trošku chápal to, co je to URL. Jasně. Ne. Pomocí JavaScriptu já nemůžu změnit to, co je v... Nemůžu tady třeba napsat, že bych napsal https Linux Days třeba. Neumím psát, sorry. To nezmění, jo? To je zase nějaký bezpečnostní opatření toho browseru, který mi nedovolí změnit tu doménu. V tom případě to zásadní informace, řekový případem adresnímu řádku nejvěřte je verbe odlovitka dozadu. Ne. Poněvadž existuje něco, co se... Já to tady do toho nechci úplně zabírat do detailu. Signed HTTP Exchange. No v podstatě, jestli jakoby něco teďka kou, jestli tomu nemůžeme věřit, nebo ne. Já teda mám pocit, že ano. Signed HTTP Exchange je věc, která se objeví, nebo už je v Chromu, a ta dělá něco takovýhleho. Zobrazí
platí ten tu stránku, jako že čas.com ve serveru, ale ve skutečnosti čas webu nebo ze serveru b.com. Ale je to obsah z webu a.com. No, takže jako tady přes SXGS, sám věcí díky Exchange, může to být, že to mám za 15 hodinu, ale je to podepsaný, takže to opravdu za roční, to jako by přišlo odsad, ale ne přímo. No, čili jako tomu adresnímu řádku, já bych mu nevěřil jako vůbec. No, jako, Jo, přesně tak. Nemůže to udělat každý pepas tady s internetem v batohu. Ale jakoby věřit tomu, že to opravdu přišlo prostě z toho ad.com, tak jako nejde. Já to na své věc, kterou Mozilla považuje za trošku jako poměrně nebezpečnou v aktuálním návrhu a jsou proti implementaci. Si se chápou, že je potřeba doručovat obsah třeba CDNky někam jinam, ale proti aktuálním návrhu jsou poměrně jako ostře zaměření. Nicméně Chromu to bude fungovat a pořád ta možnost tady je tomu adresnímu řádku, ten se dá měnit JavaScriptem s lomítkem, ale pomocí další technologii to, co je před tím lomítkem v podstatě, což jméně. Ale v té chvíli mám podepsané, já mám na ten server a.com.ib.com musím nám zahvířit. Jo, jasně. Ale uživatel lidí to přišlo zástečako. No dobře, ale přišlo dobře, ale pokud je ten server, který by to chtěl nahradit, si navzájem mezi sebou věří, nebude mu to říct. Skvělý. Navzájem věří. Skvělý. Takže adresní řádku nemusíme věřit taky. No. Jo? Prosím vás, proč se nevrátit v podstatě? IP, kontroly přes IP adres. Chcete někdo zodpovědět tuto otázku? Radši ne. Poněvadž my stavíme internet pro uživatele. A já ani sám nevím v podstatě, na jakým webu mě běží IP adresa. Mě běží na 127.001, pokud to není. Koukněte se tam, je tam spousta dobrých věcí. Tak, pro zakusenost do toho, co samozřejmě může i certifikační autority, třeba jako recenze, která je zdarma, ta vystavuje každý den něco přes 1 milion certifikátů, to je docela mazec. Ta může poměrně hodně za ten růst, vidíte ten nárůst tady, za ten vystavu 1,5 milion certifikátů, to je docela mazec. A co je na tom skvělý, že ty certifikáty, krom toho, že jsou zdarma, tak jsou úplně normální a běžný, jako pro rodiče akceptují. To je jediná věc, kterou certifikátu chceme. Jestli ho browser akceptuje, nebo ne. Browser nezajímá, jestli ten certifikát je placený, nebo není placený. Jestli ho někdo přivezl, jestli ho přivezl kvůli balíčku s mašličkou, nebo ne. Prostě. To ten browser nezajímá. Buď to ten browser přijme, nebo nepřijme. Někteří prodejci certifikátů se vás snaží nalákat na takový ten zelený certifikát, ten takzvaný ELE certifikát, určitě jste to někdy slyšeli. Používá tam někdo na webu, nebo víte vůbec, co to je? Viděli jste ho někdy? Já jsem ho viděl. Jako na papíru vytištěný. Přesně. Tak, prodejci vám ho budou chtít prodávat ho a snaží se jako vás nalákat, že ten certifikát je, že zvyšuje důvěryhodnost. Tohle je screenshot jednoho konkrétního prodejce. Ten říká, že pro zvýšení důvěryhodnosti doporučujeme použít SSL certifikát, s ověřením organizace, nebo takzvaný zelený adresní řádek. Ježišmarja, tady dokonce ten adresní řádek mají zelený. Takzvaný EV certifikát, Extended Validation. No, ale ve finále, když se podíváme na to, jak se certifikáty mají vystavovat, na doporučení pro vystavování certifikátů, které jsou závazné pro certifikační autority, tak tam se říká, EV certifikáty mají být vyloučený pro ty následující možnosti. EV certifikát nemá jakýmkoliv způsobem zaručovat nebo poskytovat záruky, že ten subjekt v tom certifikátu uvedený je jakkoliv důvěryhodný. Čili prodejci vám prodává, ale zvyšte si důvěryhodnost certifikátem EV, ale v tom závazném návodu je napsáno, že ten certifikát vůbec ničemu takovému nemá sloužit. Ale prodejci vám to v chvíli prodají. Tak, dál to budu trošku podporovat tím, že vám řeknou, že třeba 77% respondentů takového si vyšleného výzkumu by, nebo uvedlo, že by váhal nakoupit nějakým e-shopu, který dříve měl zelený adresní řádek a nyní ho nemá, 77%. To jsou skoro všichni. A teďkon, co třeba jako PayPal, znáte PayPal? Není to úplně e-shop, že jo, ale pracuje se tam s penězma. Teď myslíte, že má EV certifikát nebo nemá?
Asi jo, asi ne. Skvělý. Ono máte pravdu všichni. On ho jako měl, ale září minulého roku ztratil, poněvadž provedl nějakou změnu a Chrome na Windows, jenom Chrome na Windows, to přestal zobrazovat. Zobrazoval se jenom zelený zámeček, PayPal, Chrome a tak dále. Teď on vyměnil certifikát a takhle, PayPal není zrovna firma, která by neměla těch pár desítek tisíc korun na certifikát. No, to je nějaký prachy, nebudou asi. Certifikát vyměnili, počkali, až expiroval, takže proč to dělat dřív. Vyměnili ho, a v srpnu se tam začal ukazovat PayPal, Němce, USA a tak podobně. No ale pro jistotu, v dalším Chromu, v září, měsíc poté, co se dostali zpátky, se zmizel. On se přesunul, ta informace se přesunula jinam. Už klikněte na ten zámeček, je tam bude napsaná, ale takhle jako... Ale prodejci vám pořád budou prodávat zelený adresní řádky, taky lidovosti prostě, to... Ne, nemá smysl. Já si myslím, že to se mělo být na každém webu. Nebojte se používat certifikáty zdarma. I přesto, že vám prodejci budou tvrdit to, že certifikáty zelení jsou lepší a že prostě si máte koupit vodník za pár tisíc korun a tak dále. Ty zelení certifikáty, ten zelený RF certifikát, jsou dneska vyhozený prachy. Poněvadž uživatelé to stejně nevidí, ignorujou to a vždycky ignorovali. PayPal je toho krásný důkaz prostě. Myslím, že PayPal neskrachoval, já jsem se koukal, teda dlouho jsem se nekoukal, ale myslím, že neskrachoval. Tím, že neměl teďkon zelený zámeček. Přestaňte lidi učit na zámečky, protože zámečky zprostu bezrozumí, nebudou tam prostě. A přestaňte jim říkat, že když vidí zámeček, že to je OK. Nevěřte adresnímu řádku, o tom jsme tady vedli docela dobrou diskuzi, díky za ní. Používejte developer tools a na otestování webu na kvalitu webu toho sil použijte třeba SSLabs. Tohle si můžete vyfotit, dát si to na nástěnku doma a řídit se tím třeba při vlastně při čemkoliv. Tak jo, díky moc. Jestli máte dotazy? Já jsem si možná zeptat. Já jsem se setkal s návrhem do nějakých článků na Medium.com. Teda si myslím, že myslím, že by to byl nějaký vodec, který dělá pro právě těch vydavatele tenhle certifikát. A byl tam argument, že nemusí být ten, který nemá to používat vždycky, ale ten, který kvůli tomu, že spravuje velký množství certifikátů. A kdyby někdo vlastně jako Gracias.